Zdar smradi, zdraví vás Anitten s Kolagem. Nazdar. Vítejte zpátky u Forestu, chtěli jste ho, máte ho mít. Vyšlo pár nových updateů, který moc toho nevylepšujou, jenom nějaký stavění a bullshity, takže si to pak povíme až potom někdy, vole. Každopádně, promluvíme si o těch updatech, to jsem zapomněl, že tu máme úplně. Kromě nějakého stavění, který bych rád teda vyzkoušel, jak to vypadá, nevím, co se změnilo, je mi to úplně uprdele, abych pravdu řekl. Tak největší asi, co se chystá, je, že se chystají dokončit hru, jakožto příběhovou část té hry, což je super, protože na to všichni čekáme, aby jsme to mohli zabalit a už jsme tohleto nikdy nemuseli hrát. Přesně. A to je vlastně největší výzva Forestu. Tudíž vlastně... Grafiku vylepšili, ne? Asi o něco. Ale vylepšili nějaký animace, měnili tam nějakou grafiku, já jsem to úplně celý nečet, jakoby, nicméně myslím si, že nepřidali žádný itemy, můžu to projít, ale myslím si, že tady nic novýho není. Přidali tu velký raft, ty vole, ten si musíme postavit. Takže náplní dnešního dílu je postavit velký raft. Tak půjdeme rovnou k vodě, ne? Počkej, já tady ještě nasázím tady jedno dřívko tady do toho. Postavíme velký raft. O, krásný, ty vole. Vůbec jsem to teď neposral celý. Tady jsem ještě musí udělat nájezdní plocha, ale jinak se vůbec nedostaneme teď domů. Ale to je v pořádku. Jinak chceme všem poděkovat, ty, co se na to budou koukat, protože víme, že jsme měli obrovskou pauzu a teď bude ještě větší. Ale jde prostě o to, že oba jsme změnili práci a... Prostě je to neslučitelný s životem youtubera. Je mi to líto, protože se kanál začal poměrně dobře rozrůstat, fakt se mi to líbilo, bavilo mě to pro vás dělat videa, ale práce je práce, YouTube mě neživí a jiná možnost nebyla. Přesně, kdyby naživil YouTube, tak by to bylo o něčem jiném. Každopádně, když vydržíte... Já nevím, kolik jsem to říkal, dva měsíce, tak dva měsíce, by se mi mělo... Po Vánocích by to udělal, no. Na nový rok uděláme určitě nějaký special video. Neznamená to samozřejmě, že mezi tím nebudou žádný videa, tím jsem chtěl jenom říct, že se nám trošku uklidní režim v práci a trošku ustálí, takže by mohlo být zase víc videí, snažím se to držet tak na jednom videu týdně aspoň teda, když už nic. Zatím si myslím, že se mi to daří čas od času, jakožto asi tenhle týden bych řekl určitě, tak postnu víc videí než jedno týdně, takže jsem cool boy, takže mě všichni milujte, uctívejte jako boha a my jdeme asi k té vodě. A ty vole, šlo by to tady. Tady je taky hovno stromů v okolí. Ale asi, tak ono na pláži nemůžeš čekat zase milion stromů. Do píče, tak to uděláme tady, vole, na to seru. A to, vole. Antonov, kolika je, vole. Z kolika to je těch klád? Ale, vole, 57, kámo. Ale je to jako pevnost na vodě, vole, ti říkám. Pevnost bojár. Mrtvoly, vole, dementi, vole, se nedají nakládat na vozejk. Už jsme to zkoušeli asi v 5 dílech, vole. Tak mi všichni nepište, že se dají mrtvoly nakládat na vozejk. Čímž je mi jasný, že jsem teď spustil to, že mi všichni napíšete, že se mrtvoly dají nakládat na vozejk, vole. Mrtvoly se nedají. Nebuďte, ty vole, nebuďte tak škodolibí, ty vole. Nedají se prostě dávat na vozejk. Když Strejda Anitten říká, vole, že se mrtvoly nedají dávat na vozejk, tak se mrtvoly prostě na vozejk dávat nedají. Já jsem spolupracoval na vývoji hry a... Nevyslyšeli nás prostě. A říkali, že v multiplayeru to prostě nebude, protože těch mrtvol je moc a vozejky jsou drahý. A v singlu to funguje? Nevím. Letící kláda. Uhni, varané, ty vole! Od kdy se varan počítá jako textura, ty vole. Ty vole, zdá to se mi... To je asi novinka. Zdá se mi jiný ten forest. No, oni to totiž upravili, aby ty zvířata neprocházely texturama, víš? Tak teď už asi do nich můžeš i nabourat. Ty vole, ale furt lehou na stromy. No tak to by měli, vole. Za to jsou placení. Můžeš mi říct, proč by do prdele les varan na strom?
abys žral veverku? To si neřek, já budu dělat, že tohle se nestalo. To se stalo, kamaráde, ty vole. Ty si myslíš, že barán leze na strom, aby se žral veverku? No, on tam jako chvíli čeká, číhá na veverku, chápeš? Na veverku. Na veverku. Na no. Veverky lezou po stromech, vole. No, veverky lezou, ale proč by kurva varan lovil veverku na stromě? Protože veverky většinou neběhají na zemi, vole. No tak to zase není úplně pravda. No, já říkám většinou, vole. Ty vole, pádla se objevily. Počkej, on jede do prdele, vole. Pojď jede do prdele. Nevím. Ty vole, a ještě tady může být kapitán na můstku, ty vole. No nemůže, pojď zabrat někde. Já vím, vole. Jedem? No jedem, no. Musíme pádlovat oba, to je jako kooperace, ty vole. Jo, koukám, už jinak nejedem dopředu. To je koráb, ty vole, potřebujeme ještě kuře. Takže počkej, uhybej doprava. No tak ty musíš... Jo, já musím přestat pádlovat. Mohli bysme zkusit na tomhle opustit ostrovka. Právě, opouštíme. Opouštíme ostrov a tím končí forest. Jo. Myslím, že jsme dojeli. Ne, to není možné, já to prostě nevzdám. Není to možný! Kapitán na můstku! To není možný! To není možný! Tak, jsme zpátky zase u novýho dílu, nedostali jsme se z ostrova. Tak teďkon... si musíš nasadit dýchací přístroj. Dýchací přístroj, ano. Tady, přesně na těchto souřadnicích, kapitán Phil nám dal zprávu, že je zakopaný poklad APES. A nevidím nic, ale. Já taky nevidím nic, to je v pořádku. Na dně nic není. Na dně jedno, nečekaně. No, na dně jedno, no. Víš, co tak... by ty debilové mohli přidat do hry, vole, braille. Pod vodu. O to by se hodilo. Ale kapitán Phil očividně kecal, ale ty vole. A kde jsi vzal kapitána Phila? Kapitán Phil je prolhaný lhář hlavně. V první řadě. To by bylo hezké. Co tu děláte? Promiň, vole! Já jsem se chtěl jenom přidat! Chce to klid a nohy v teple! Ty vole, říkám nohy v teple! Ne prsa venku, nohy v teple, rozumíš? Ty vole, nohy v teple! Nohy! Nohy! Nožičky! V teple! No! Ukáž! Tyhle ty... Nohy... Tak... V teple! Chápeš? Vůbec mi teď nehráblo. Ne, úplně v pohodě. Já mám v ruce ptáka, na ruce. Ty vtipálku. Aha. Já bych řekl, že teď už je to výjezdný. Jo? Možná. Vypadá to, že je to OK? To musí zkusit s tím vozejkem, ty tupoune. Já ho nemám, vole, ty dutohlave. Ta-ta-ta-ra-da-ta-ta-ra-da-ta, kurva. Man! To je jeden problém za druhým, ty vole. Hm? Hele, sice jako lítám ve vzduchu, ale víceméně to funguje. Koukal jsem, že to byl takový parkour. Takže já se na to podívám, zkus to vyvíst ty, třeba ti to bude poměrně líp. Ano. Tak to... Ale jako vyvezu to. Asi letím, víš, trochu. Ty vole, jo, no. Vítejte ve forestu, ty vole. No ne, já se teď nemůžu otáčet. Proč? No protože on jak do mě švihnul ten domorodec, tak já jsem zrovna bral ten vozejk.
Aha. Vidíte vy, idioti, že nejde prostě dát mrtvola na vozejk? Nejde! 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 Nejde, můžu jít tam takhle dropnout, ale je mi to k hovnu, protože jakmile vezmu ten vozejk, tak je, mrtvola s ním nekolauduje! Rozumíme si? Takže ještě jednou, nějakej... napíše, vole, že jde mrtvola vozit na vozejku, tak si ho najdu a udělám z něj tu mrtvolu! A dáme ho na vozejk. A dáme ho na vozejk. Ne, nedáme, protože to nejde. Trefa? Možná? Koukej, jestli se trefím, jo? To byl řev, ty vole. To není samuraj tady na ně, abych. Budeme koukat na kolegeho. Škoda, že to nemůžu nějak... Nechci pomoct? Škoda, že nemám nějak dalekohled, že to nemůžu zoomnout. No, vypadá to, že kolege prohrává. Ale to je úhel pohledu. Mám plán. A je naženu do pasti. Blbý, co? Demente. Ty jsi ho zabil? Kecáš. No jo. A on teď někam jede. Někam, furt tam visí, ale visí teda nějak divně. A co tyhle? By the way. Jak jsi dostal z toho balkónu? Seskočil jsem, já tam mám udělaný takový tajný fígl. Aha. Hele, prostě... mně se líbí takhle víc. Ježiši, co tady dělá, ty vole? No to právě nevím, jako, jak se po... On je zlomený, vidíš ho zlomenýho? Ne, já ho vidím jako normálně... Jenom mi levituje kolem toho. Kámo, kde máš penis? To je debil. To je debil. Ježíši. To já jsem se lek, trošičku jenom. Malinko. Odpovíme na otázku, co je silnější, kámen nebo samurajský meč? Vede samurajský meč, ne? Asi jo, já nevím, kdo máš. Chceš popravit? A já chci. Jenom tak se projdem. Dva kámoši na cestách. Na pohodu. Vrátí se už jenom jeden. Možná. Tady si beru klad. Přesně, vycházkový klacík. Tak to je krásný, ta příroda. Já vlastně nevím, proč bych chtěl odcházet z tohohle ostrova. Je tu hezky, viď? Člověk se zamiluje do té zdejší krajiny. Hlavně jsme pánové tohohle ostrova, nikdo nám tady nemůže konkurovat, že jo? Jen by to chtěl u mě postavit nákladňák. To teda. Jsme u velký džuzny, jsme u velký džuzny. Jsme u velký džuzny? Mám nápad, uděláme to, co po nás všichni chtěli. A to? Nebo minimálně to zkusím, jestli to jde. Postavíme platformu. Jako most? Jo, přes velkou džuznu. Napříč to, velkou džuznu. To není možný, podle mě. Uvidíme. Na kterou dáme. Nechci spíšet takhle to a na konci pak postavit plošinu? To nechápu. Ne, to ten mostík. Chápeš? Jo takhle, ono musí být spojené mezi dvouma plošinama, jo? No jasně. Počkej, já si myslel, že ho můžeš random stavit za sebe. Ne. Počkej, tak já si dám tady sticky. Marker, aby jsme to viděli. Kde to je.
protože podle mě na tu dálku růžovou. Dej růžovou, růžovou. Ty jsi nedal růžovou. Jo, je to taková narůžovělá. Myslíte, že to je růžová? Pište do komentářů. Co je tamhle to světýlko? Nechoď k světýlku, já jsem jednou čet pohádku, kde šli za světýlkem. Jak říkal Gloom? Nechodit za světlíšky? Taky. Mně se zdá, že upravili ten hlad metr, ty vole, já furt mám hlad. Já mám taky pořád hlad. Nereálně. Si tady odseknu ruku. Jo, ty jsi ještě nebyla mrtvá, to je mi líto, promiň. Kde je ta ruka, když člověk potřebuje? Potřebuji pomocnou ruku. Tady máš. A slyšel jsi ten joke? Potřebuji pomocnou ruku? Slyšel, no. No ale já už ruku mám. Zkusíme ruku a nohu. Vem si nohu. Já budu mlátit rukou a ty budeš mlátit nohou. Mhm. Ale tou rukou to trvá docela dlouho umlátit. Čekaj, já to teda zkusím nohou. Máš tam nějaký domorodce? Jo, jenom tohodle. Tady máš, hele, před náma. Tak je tvůj. Kurva, tady jich je víc. Tady jich je hodně, a tou nohou to tady nejde skoro. Do ruky normální klacek. Tak. A teď ho prostě... Tu krávo, to je rychlejší než katana! Ty si ještě nechcí? Ty vole, jak ho rube. To je sakra. Jsem mu ustřel kamínek z hlavy. Ledožebí. No, dámy a pánové, jenom 9131 klád a máte takovýhle nemoc hezky vypadající most přes přes tuhletu věc. Popravdě nevím, jestli to úplně za to stojí. To je slušný, no, tak to asi nepostavíme. Asi ne, no. Asi vás klamem. Ale snažili jsme se, aspoň jako víte... Nemůžete po nás čekat, že tam budeme tam 9000 sklad. A aspoň víte, prostě, kdybyste si to chtěli postavit na vlastní pěst, co to obnáší za materiál. Možná dokážete ušetřit pár stovek klad, dejme tomu, když to postavíte trošku níž než já. To si myslím, že je zvládnutelný, ale hele, jinak... Víš, jak teď působíš? Jakože... Ne, působíš jako ty, nějaká firma, co staví baráky. Jako když to stavíte, tak můžete jako ušetřit dole, když tam úplně nedáte ten beton a necháte tam jenom na těch... A tam si nedotknutelný? Jo, a hlavně můžu skočit bungee jumping do vody. Čum na to. Vidíš? Viděl jsi? Viděl. A ve vodě seš myslím taky nedotknutelný. Počkej, tak když vylezu na tuhle věž, tak jsem pán světa. Seš a musíš skočit ale pak sem. Tady je to jediný hluboký. A ona ta věž je nezničená, vej, takže ani vodní nemůžu zničit. Já myslím, že jo, no. Ten debil běhnul pod vodu. Ale já nevím, jestli umí plavat. Pojď, skoč si bungee. Pojď. A se bojím, je to dost hluboký? Jo, tady co jsem já, tak jo. Skvělý, co? Hlavně, když takhle plaveš v té vodě a koukáš se na tu hladinu, nepřipadá ti ta hladina jako volej nebo nafta? Ale já každopádně, když stojím tady na vodě, tak se mi ježíš. Tenhle domorodec, počkej. Domorodci chcípnou ve vodě!
Jakože úplně... Jo, já jsem tam teď jednoho natlačil a on tam chvíli stál a když se dostal do hloubky, kde by jako měl začít plavat, tak cíp. A to se vyplatí, kámo. Tím pádem je to potvrzení, domorodcům vadí voda. Takže když si uděláte základnu na vodě, tak jste úplně jako v klidu. Tak jo, tohle bude všechno z dnešního Forestu, doufám, že se vám díl líbil. Kdyby vás napadlo cokoliv, co byste chtěli ve Forestu vidět, kromě toho, jak se mrtvoli vozí na vozíku a kromě dodělání mostu přes obrovskou džuznu, tak dejte vědět, protože to fakt dělat nebudem. Na to vám zvysoka házíme bobek. A mrtvole toho nejdou. Bez komentáře. Přesně. No comment. A uvidíme se u dalšího dílu nebo u dalšího videa. Subscribeujte, sdílejte a odebírejte můj kanál. A to bude všechno. Tak čus! A chtěli bychom vědět, co chcete za novou sérii, protože ten Forest prostě nevydrží. Přesně tak. Tak jo, tak se mějte. Čau. Čau. Ne, nemůžu spadnout do té díry. Můžu spadnout já do té díry? Já taky nemůžu spadnout do té díry. Prostě musíš slíst po tom provaze. Nemůžeš spadnout dolů do jeskyně do díry. To je velké zklamání.